Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Schopnost přijmutí reality. Máte ji nebo vám chybí? Každý máme v životě představy a plány, jak by náš život měl vypadat. Bohužel většinou nám chybí schopnost přijetí reality a tak se dostaví pocit zklamání. Vy se ptáte proč? Protože realita je častokrát jiná, než očekáváme nebo si ji plánujeme. Více se dočtete v našem článku na webu. Odkaz na článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.